páni, Jan Kraus. Děkuji uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě. Děkuji uctivě, dobrý večer. Dámy a pánové, ta pandemie způsobila, že každou chvíli někde něco chybí, to jste si jistě všimli, stavební materiály a takový. Mě to trošku sentimentálně a melancholicky dojímá, protože to je mé mládí v téhle zemi, v reálném socialismu, kdy každou chvíli něco nebylo. Teda ono to bylo daleko výraznější než dneska. Dneska každou chvíli něco není, v reálném socialismu nebylo nikdy nic a občas něco bylo. A když to bylo, tak jsme to všichni chtěli a říkali jsme, cena nehraje roli. Koupím za jakoukoliv cenu, hlavně když mi to seženeš. No tak, tak hrozný to zase není. Ale na druhou stranu musíte dávat pozor, protože podívejte se, i já, který jsem velmi skeptický k médiím, články si velmi pečlivě vybírám, jsou dny, kdy si nevyberu žádnej, koukám na ty titulky, říkám, ježiš, to bych nechtěl číst tohleto. A ovšem, já jsem měl jet na výměnu gum, že jo, u auta na zimní gumy, a najednou koukám, dochází AdBlue. To je takový to, co se musí dát do auta, když máte diesel, tak se tam přidává. Je to vlastně močovina, ale my no, lidi říkáme AdBlue. A dobrý je říkat AdBlue. A dochází AdBlue, nákladňáky nebudou moc vůbec jezdit do tak jsem se spanikařil, protože já tam potřebuji dát AdBlue. Do toho už nějaký psali, jestli se to dá nahradit tím, že bychom namočili do nádrže na to AdBlue. A ten odborník na to říká, jo, ale je třeba dodat to tam silným proudem. No představa, že bych byl schopný fyziognomicky nahradit tu pistoli u pumpy, to zatím tak dobrý nejsem. Stavím se na urologii, jestli by se to perspektivně nedalo nějak řešit. No nicméně, tak jsem přijel do servisu, říkám, vyměnit gumy a hlavně chci AdBlue. A doplňte to AdBlue a možná bych si vzal nějaký domů a možná si vezmu AdBlue na chalupu. A on se rozesmál, ten mechanik, a říká, jo, a proč? A říkám, no já jsem čet, že není AdBlue. A on říká, byli takový malý výkyvy v té distribuci, jako se všim. A hlavně, když to napsali média, tak s tím byl čurbes, ale AdBlue je dost. Dávejte si pozor. Blbě uvěříte médiím a jste všude za idiota.